Dobrý večer. Já vás vítám na v pořadí již cca 105. Bitcoin meetupu. Po dvou letech jsme dokázali opakovat tento pořad opravdu hodněkrát. Překvapuje mě, kolik vás tady dneska je. Opravdu je to nadstandard. Zřejmě je to díky našemu hostu a díky našemu tématu dnešnímu. Dnešní meetup a doufejme, že i ostatní následující se budeme snažit streamovat a přenášet skrze Facebook a skrze YouTube, aby k tomuto zajímavému obsahu měli přístup i lidé, kteří se sem po celé naší České republice nemůžou dostat. Takže doufáme, že tuto aktivitu budete ochotni podpořit vy diváci, co nás sledujete na dálku, nějakým malým bitcoinovým příspěvkem. Děkujeme, budeme rádi. Tak, dnešním tématem je teda, jsou spekulace a trading, což je v bitcoinu obrovské téma a populární. Můj názor je ten, že je tolik populární právě proto, že díky bitcoinu poprvé vlastně můžeme i lidé, kteří běžně nemají přístup k takovým tím pokročilejším spekulačním nástrojům, běžném finančním systému jako akcie, komodity a tak dále, tak právě díky bitcoinu si lidé můžou v malých částkách bez jakýchkoliv bariér vyzkoušet základní věci toho velkého světa a díky tomu to je to téma tolik populární. Ondřej Novák se spekulacím a bitcoinovému tradingu věnuje už dlouho. Každý týden se vydává na btc.cz jeho pravidelné předpovědi, pokud se to tak dá nazývat, a které někdy vycházejí, někdy ne, o tom může být diskuze. Takže já už nebudu dále zdržovat, ještě přicházejí další lidé a předávám, Ondro, slovo tobě. Slyšíme se, děkuju za slovo, také už mě představil Martin, tak jsem Ondra. Já to teda tady nastavím, přepnu a zapnu. Já jsem si to, pravda, nesynchronizovali jsme si název, že spekulace s bitcoinem, budeme se dneska zabývat. A já jsem se dozvěděl teda původně, to bylo takový jako narychlo, že ruhunem rychle nějaký téma u spekulacích udělat a neměl jsem na to tolik času a nečekal jsem tolik lidí a hlavně bylo řečeno, že to budou začátečníky. Já si chci jenom zeptat, kdo tady je začátečník, kdo to vůbec nikdy. No, tak to je hodně. Tak s tím jsem nějak počítal, a protože se na burzách a na směna, jako v tradingu používá hodně termínů, který tak jako tady budu říkat, tak jsem si z začátku napsal takový seznam. Jestli rozumíte, znáte ty termíny, nebo kdo by někdo chtěl něco vysvětlit, co si představit třeba pozice, ukončená pozice, co je páka, o tom dneska budeme mluvit, financování úvěrem, margin, margin call, futures, ask bid, spread. Budeme se bavit o spekulaci na růst hodnoty, tu se říká long, spekulaci na pokles hodnoty, to se mu říká short. A je potřeba znát grafy. Chci se zeptat, tohle mělo být jako rychlý, jestli takový opáčku, protože my jsme to měli všechno minulý přednášce, co jsem tady byl, jestli je potřeba o tom mluvit, jestli někdo rozumí, nerozumí, nebo... No tak oni se ty grafy a všechny ty termíny tam budou ještě objevovat. Jako všichni znáte z různých novin a, nebo z nějakých finančních médií tyhle grafy, tak jestli někdo úplně netuší, jak to funguje, co ty čárky znamenají, co ty sloupce znamenají, tak je to nahoře jako nakresleno. Tohle to je třeba růst hodnoty, tohle je pokles hodnoty, tohle nejnižší cena, nejvyšší cena, tady se začínalo, tady skončilo, tady se skočilo, tady skončilo. Takže tohle jsem tak jako předpokládal, že nějak jako víte zhruba o co jde, abyste neříkali, že ty čáry jako nevíte, co jsou.
Úplně na začátek bych začal, že jsem si rozčlenil vlastně současné směnárny, nebo já tomu neříkám burzy, prostě směnárny bitcoinový a případně altcoinový na 4 kategorie, které jsou vhodné a případně nevhodné pro trading, se kterými se setkáváte, setkáte na internetu, ať už někde v reklamách, nebo když člověk hledá bitcoin, tak tam hned na něj vyskočí někde nějaká směnárna. A jsou to jednak jsou to směnárny se stanovým kurzem, kdy to jsou ty nejjednodušší, ty se taky nejjednodušejc jako realizou, dají se realizovat na internetu jako e-shop obyčejnej, kde máte nějakého obchodníka, ten vám ten vám stanovuje cenu, ten daný čas vám stanoví nákupní a prodejní cenu. Takže když budete chtít nakoupit, tak tam je ta většinou ta vyšší cena a na prodejní je ta většinou ta nižší cena. Je to jako exchange na Václaváku. A je to často bez poplatku, všem je tam spread, čili rozdíl mezi nákupní a prodejní cenou je až 7%. Je to vhodný pro jednorázové obchody, když si chcete rychle opatřit třeba, nevím, dneska 2 bitcoiny, tak vystojíte 40 tisíc a dostanete 2 bitcoiny. A je to výhodný v tom, že tam jako na základ, bez ohledu na to množství nebo do určitého limitu, prostě ten kurz je daný. Takže jedno, jestli kupujete 0,1 bitcoinu nebo 10 bitcoinu, furt je to, má to stejný kurz, ukážeme si, že na jiných burzách to tak není, v směnárnách. Je to často rychle zpracovaný, nejpomalejší jsou tam vždycky převody peněz, banky do banky a některý jsou i anonymní, většinou do nějakého limitu, třeba 25 tisíc. Je tam vysoký spread a moc se to nedá použít na trading. Takový český společnosti Simplecoin, Easycoin, Bitway, když platíte za kafe, tak to je taky vlastně obchodník s bitcoinama, který určuje daný chvíli ten kurz. Bankomaty a bitcoinové platební karty sem spadají taky. To budeme používat při tradingu jenom v případě, jestli budete chtít opatřit bitcoiny, abyste mohli začít tradovat někde jinde. Takže když budete chtít obchodovat třeba tradovat anonymně, tak si na Simplecoinu nebo na Easycoinu koupíte bitcoiny a půjdete na nějakou bitcoinovou směnárnu, burzu. Pak jsou to směnárny s orderbookem. Orderbookem se rozumí kniha objednávek, které tam jednotliví obchodníci umísťují své objednávky. Je to automatická obchodní platforma, čili není to už nějaké jednoduché e-shop, kde by obchodník seděl a jenom vyřizoval objednávky. Tohle funguje plně automaticky. Je tam nějaký systém párování těch objednávek a obchodujete proti ostatním obchodníkům. Těch obchodníků může být tisíce, 10 000, 100 000 a ty můžou mít za sebou kapitál miliardy dolarů v obchodu proti vám, s vámi, podle toho, jaká je momentálně nálada na trhu. Bývají tam nějaké poplatky už, často jsou to 10%. Proměnlivý spread, ten závisí od toho, jak právě je situace na trhu, tak jsou situace, kdy ten spread může být 1 cent. To je velice nevhodný pro trading, protože častokrát se snažíme strefit do spreadu a tam není kam, protože jsou natěsnají na sebe ty objednávky a někdy ten spread je třeba několik dolarů, což taky není úplně dobrý, protože nakoupíte bude po 3 dolary víc, než prodáte a to je velká ztráta. Často na těch směnárnách bývá potřeba splnit nějaké podmínky za regulace a against money laundering k novýho customeru, to znamená identifikace obchodníka jako vás, poslat tam 2 doklady, většinou občanku, řidiče nebo pas. Ještě často chtějí nějaký papír, třeba účet za elektřinu, kde je napsané bydliště, aby věděli, že jste z toho státu. A některé ty směnárny, já říkám burzy, nebo směnárny s orderbookem, čili a la burzy, nabízí obchodování s pákou na páku, to znamená, že si můžete půjčit na ten obchod krátkodobě. Tam Bitfinex něco píše. A můžete díky tomu i spekulovat na pokles, to znamená, že si půjčíte ty bitcoiny a čekáte, až to klesne a vyděláte na tom, že to klesá.
A tím pádem je to teda vhodný pro trading. Tady jsem si dole napsal nejznámější burzy světový, internetový, Bitfinex, Bitstamp, český CoinMate, tam se dá obchodovat s českýma korunama, Bitstock je taky vlastně směnárna s orderbookem, taky česká, Kraken, pokud máte eura, tak Kraken, na Krakenu se dá obchodovat s eurama, BTCE přes zástupce ruské burzy, Bitcoin Čína, OKCoin a Huobi jsou čínský burzy, velice proslavený. A tady ještě jsem tam psal Poloniex, to je vlastně jako taková nejslavnější burza altcoinu, když budete chtít obchodovat třeba Ethereum proti Bitcoinu, nebo Monreo, nebo Zcash, je tam toho hromady. Tam to je takový semeniště altcoinu a samozřejmě často semeniště i scam coinu. Prostě to jsou altcoiny vytvořené pro to, aby obrali lidi o peníze. No. Na to si dá pozor. Já jsem zarputile obchodu v zásadě jenom Bitcoin. Zkusil jsem občas nějaký Litecoin a Ethereum, ale moc mi to nešlo. Radši ten Bitcoin. Pak můžete obchodovat futures, to už je taková vyšší dívčí, kde se neobchoduje se, vyloženě se neměnějí ty bitcoiny fyzicky, že by vám tam tekly bitcoiny a peníze sem a tam, ale obchodují se tam kontrakty. Je to nějaká smlouva na nákup nebo prodej, která pravidla má nějaký normovaný dodání, nějaký datum, kdy ta smlouva začne platit. Často to bývá týden nebo 3 měsíce. OKCoin má 3 měsíce i týden, co je třeba futures burza. Při tom tradingu se přitom nepočítá s tím, že bychom to někdy chtěli odebrat, ty bitcoiny. Takže zpravidla to funguje tak, že nakoupím a než to skončí to dodání, tak ho prodám. Tím si ten závazek pokryju a vlastně mi nic nedodají, protože jsem si ten závazek vyrovnal. Bývá tam vysoká páka, 10x až 100x, to znamená, že já se $1,000 při páse 10 můžu obchodovat s $10,000, což při ceně $1,000 ve Bitcoinu je 10 Bitcoinů. Můžu samozřejmě long i short, to znamená, můžu i na růst i na pokles. Ten pokles v těch futurech se obchoduje trošičku jinak, než budu vysvětlovat tady. To, kdyby pak někoho zajímalo, tak to můžeme probrat po přednášce. Poplatky jsou tam nižší. Je to daný tím, že tam je vysoká páka, protože s vysokou pákou se vám násobí nejen zisky a ztráty, ale i poplatky. Takže když budete mít burzu, kde je desetinový poplatek a budete mít 100x, tak to znamená, ten poplatek bude řádu desítky procent. Teda. Takže proto jsou nižší poplatky na futures, protože je tam ta vysoká páka. Já jsem pochopil, že aspoň teda na OKCoin to funguje jako na klasický jako s orderbookem, takže tam je orderbook, takže tam umístují oni obě stejně jako na normální. Jediné rozdíl je v tom, že to nejsou fyzické bitcoiny, to jsou závazky. To co pak jako vy myslíte, tak to je buď Forex nebo Contract for Difference, CFD. Tam už... Bývá to i pár centů. To je různý, to je volitelný. To je většinou na těch, jako jsem si všiml, že třeba na akciových burzách bývá nastavený nějaký bod nebo co. A to je nějaký, pokolik ta cena mění. A na bitcoinových směnárnách nebo burzách častokrát vidím, že se obchodují klidně i centy. Neexistuje a množství taky nejnormovaný. Množství je taky třeba, já nevím, 1000 satoshi klidně. Na Bitfinex umožňuje minimální množství 0,01, ale můžete mít 0,01001. To už je v pořádku. Takže takový tam nejsou žádný definovaný jako skoky. Prostě tam může být i cent. No, zástupci na internetu najdete OKCoin, umí futures, BitMEX, tam je, myslím, ta páka 100. No a pak jsou to ty CFD, a já tady napsal závorce a Forex,
přičemž jako Bitcoin nepatří do Forexu, nicméně Forexoví broukři velice často rádi zapojují Bitcoin do svého portfolia, protože se na něm asi dobře vydělává. A to je ten systém toho CFD, nebo ten Forexový systém obchodování je zase už něco jako v tom prvním případě obchodování proti broukrovi, kdy vlastně ta platforma, za ní sedí nějaká společnost a ta vám tam nasází ty ceny a kreslí ty grafy. Zpravidla je kreslí podle nějaký jiný směna burzy nebo mnoha burz, dělá průměr a snaží se vlastně jakoby obchodovat proti tomu obchodníkovi, ale zase nesmí, jako když ten obchodník je úspěšný, opravdu nakoupíte a prodáte, když je to dražší, tak vyděláte. To jako zase jako oni to mají pošefovaný, takže když nakoupíte, tak oni jdou na burzu a fyzicky tam nakoupí ty aktiva, ty bitcoiny za vás. A zase, když je dáte příkaz prodeji, tak oni vám tu pozici uzavřou a fyzicky si to oni pošefou. Často můžou obchodovat i na futures sami za sebe, ale v obchodu za sebe. A dělají to třeba tak, že nemusí nakupovat tolik, protože tam mají třeba dva obchodníky, jeden nakupuje a druhý prodává. Takže když se jim to pokraje, tak oni nemusí. Jo, pádou to i lokálně. Jde o to, že aby to měli všechny ty pozice pokrytý. Bývá tam nějaký stanovaný, definovaný spread, ale často bývá dynamický. To znamená, oni stanovují spread, který nezávislý na tom, kolik kupujete, ale může se měnit. Třeba Simple Fix ho velice často mění podle toho, jaká je volatilita. Takže to třeba bývá $2, ale pak přijde nějaký šup, vylítne to a oni mají na do $10. A pak se zase srovná na 2. A nebo mají 0,2. Já jsem tam dlouho nebyl teďka už. Já jsem tam byl, když Bitcoin stál $200, teď už stál 1000, tak to jsou možná jsou trošku jiné podmínky. Vysoká páka. Jsem se píděl, jestli existuje vyšší páka než 100. I ten Simple Fix nabízí jenom 10. Prej, že to je moc riskantní, kdyby to bylo vyšší. Ale viděl jsem, nepřihlásil se do platformy, kde se reklamu, že nabízeli 100, nějaká jiná, nevím, teď už. Plus 500, myslím, nabízí 40 nebo 20, si nejsem teďka jistý. Je tady riziko toho, že vám broker bude podvádět. Když uvidí, že prostě vaše pozice je úspěšná, tak vám třeba, já nevím, zvalšuje cenu. Ale neměl by se to dělat, samozřejmě. Solidní platformy by to dělat neměly, ale když třeba mám pochybnost o tom plus 500, jestli něco takového občas nedělal. Protože si pamatuju, že plus 500 měl velký problémy třeba s tím, že obchodoval podle Metagoxu v době, kdy Metagox krachoval. Takže nakoupil jsem bitcoiny, no a on mi to zavřel, nezavřel, on mi to zrušil. Takže ty peníze, co jsem tam měl, tam nebyly najednou. Protože Metagox krachoval, skončil a ta pozice zůstala otevřená a najednou tam nebyla. Najednou tam ten trh nebyl a já se nemůžu dát zavřít nic. Nevím, co se s tím stalo. To mi udělali. Já jsem tam měl štěstí asi těch 500 korun, co nabízejí jako reklamně. Já jsem si vybral Bitfinex. Budu ukazovat Bitfinex tady. Tadyhle si máme. Ne. Počkejte. Tady. Už to tam nějaký oznámení píše. Jo. To je Bitfinex. Budeme ho tady, probereme ho tady podrobně, co všechny ty číslička znamenají. A ukážu, jaký má Bitfinex, proč jsem si ho vybral, proč by mohl zajímat někoho z vás. Je to ten druhý případ té platformy s orderbookem. Lze tam obchodovat anonymně, proto jsem si ho vybral, protože na jiných burzách po mně chtěli právě ty registrace a takový. Já jsem línej člověk, abych si něco někde skenoval a fotil. Já jsem to chtěl vyzkoušet třeba, tak tady po mně nechtěli žádnou registraci. Ta anonymní obchodování, tam lze, jenom případně, jestli ty peníze tam, to mění pošlete přes bitcoiny nebo přes nějaký kryptoměnu jinou. Když tam budete chtít posílat bankou, tam nebo zpátky, tak už po vás budou chtít tu identifikaci.
Ale můžete držet ty dolary během toho obchodu. To není zakázané. Normálně tam máte na účtu dolary. Ale nemůžete si je tam posílat banku. To nejde. Když to je anonymně, musíte se ověřit. Nechat to věřit. Průměrné denní volum je 20 tisíc bitcoinů. To je jako kolik se tam za den zobchoduje. Není to málo, není teď to hodně, ani není to ani málo. Ono, když jsem to psal v pondělí, tak to vypadalo, že to je málo, protože na čínských burzách běžně bývá tohleto, ten objem někdy i stokrát větší. Ale díky tomu, že v současné době probíhá v Číně taková menší aféra s těma čínskýma směnárnama a od dnešního rána tam zavedli poplatky za obchod, ty tam předtím nebyly. A najednou ten objemy jsou zhruba tak na úrovni stejný jako ten Bitfinex. Takže ještě uvidíme, protože ten den ještě neskončil, takže zatím to budeme odhát, ale rozhodně ten pokles těch objemů na těch čínských burzách je markantní a dalo by se říct, že Bitfinex je mezi špičkou, co se týče objemu. Takže jsou samozřejmě na jiných burzách, třeba Bitfinex, Bitstamp, jsou nižší objemy, což je zajímavý právě. Poplatky 0,1 až 0,2%. Těch 0,1 je když dodáváte likviditu do orderbooku, o 0,2, když obchodujete jako zrychleně. Prostě když člověk chce rychle nakoupit, rychle prodat, tak má vyšší poplatky. Když si rád počká, tak má menší poplatky. Maximální páka je tady pouze jenom 3,3, což si myslím, že je dobrý pro začátečníky úplně, protože účet vám to nezrujnuje, když budete mít špatnou ruku. Docela zajímavou službou, tu když tak ukážu, je možnost, že můžete na tu burzu pouze bitcoiny uložit a mít tam úrok za to uložení. Že vám burza bude platit úrok za to, že tam máte blokovaný bitcoiny na půjčku, na úrok. A ten úrok se dá sehnat i 18% ročně. Je tam trh s kreditem. Čili záleží na tom, jak se vám podaří sehnat protistranu, která je ochotná vám za tu vaši půjčku platit ten úrok. Lze tam uložit všechny, většinu těch kryptoměn, co tam mají, včetně dolarů. Myslím, že se nedá ukládat Zcash. A možná, že už to změnili, protože Zcash zavádějí teprve nedávno. Takže, ale víceméně většinu těch, co tady obchodou, se dá i uložit a získávat z toho úrok. Mají tam teda 7 měn a 2 tokeny. To jsou tedy dva, tím taky budeme mluvit trošku. Tohle dolar, Bitcoin, Litecoin, Ethereum, Ethereum Classic, Monero, Zcash. Tak. A temná strana Bitfinexu. Bitfinex není bez posprnky. Platforma se stále vyvíjí, občas dělá chyby. A většinou jsou to takové ty chyby zobrazovací, že třeba máte pozici a v seznamu pozic není vidět. Dáte F5 a už tam je. Nebo dáte příkaz a on se neprovede, napíše to chybu, tak to zmačnete ještě jednou, už se provede. Že? To jsou takové, ale jsou výjimečně třeba jednou týdně. Prostě se taková nestane. Teďka poslední takový chyba bylo, že v seznamu po obchodu chyběly některé obchody, ale když si člověk nechal udělat report, tak tam všichni byly. Jenom chyběly v tom zobrazovači. Některý v minulosti byly Bitfinex takový, měl takový problémy s výpadky. Oni byli preplánovaný. A vždycky, když je naplánovali výpadek, tak došlo k nějakému vyprodeji. Říkalo se, že je to schválně, že insideri z Bitfinexu nejprve vezmou shorty, není burze, pak to zavřou a dumpnou to a pak to otevřou. To je samozřejmě kec, nikdo neví, jestli to je pravda nebo ne, ale bylo to podezřelý, protože existovaly dokonce analýzy na internetu, kde říkají, tady by měl vypadat, tady vypadek, tam to vždycky drop. Možná měli jenom smůlu, možná to bylo. Ale co se určitě stalo, tak to byl velký problém Bitfinexu a to byl hack 2.8.2016, kdy se Bitfinexu ztratilo docela hodně bitcoinů, až 119 tisíc bitcoinů, což je 72 milionů. No, teď už to bylo skoro 100, nedávno. 100 milionů dolarů. Je to hodně peněz. A platforma byla zavřená, člověk už se bál, aby o ty peníze nepřišel, nebo už je měl odepsaný takhle, protože normálně do té doby vlastně existovaly dva scénáře, jak se tohle řešilo
při jiných případech, třeba Metogox nebo Cryptisy, když zavřeli, no tak zpravidla fáze jedna bylo, že dělali mrtvýho brouka a jeli na frakční rezervy. To znamená, že neměli tolik bitcoinů, ale furt se to dalo, protože nikdo nevybral danou chvíli všechny bitcoiny. Vždycky tam něco zůstalo. No ale nevydrželi to dlouho. Stejně nakonec jim ty bitcoiny došly a zavřeli. A když zavřeli, tak to znamená, že zmizeli. Úplně. A to ty peníze, co tam zůstaly, ty měli jako bonus potom, asi zřejmě to provozovatele. Metogox tam to došlo tak daleko, že ho za to soudili a snad zavřeli, nebo to majitele nakonec. Takže tam přece jen dopadla ruka spravedlnosti. Nicméně osud těch peněz asi je už spečetěn, všech těch ukradených. No, to samé se čekalo od Bitfinexu, ale naštěstí Bitfinex na to šel od lesa a nejprve provedl socializaci všech ztrát, protože stejně jsou to peníze klientů, že jo? Oni to nebyly jejich peníze. Oni se ztratili peníze klientů, oni akorát nezabezpečili. A navíc Bitfinex toho nebyl jediný viník celého toho incidentu. Na vině byl částečně problém americké vlády, která si vyžádala nějaké regulace a změnu uspořádání peněženek, nebo po dohodě, jinak jim hrozila vysoká pokuta. A tenhleto uspořádání pak bylo ochráněno jinou firmou, která, myslím, že BitGo se jmenovala, BitGo, která měla chránit ty peněženky před výběrama, velkýma výběrama, podezřenými výběrama. No a tato společnost selhala. Neudělala to, co měla, nechránila, ale přitom říkali, že jsou v pořádku, že to není jejich problém. Takže když někdo máte zabezpečenou peněženku pomocí BitGo, zkuste zauvažovat, jestli vůbec nějaký zabezpečení máte. Jo? Jestli to není jenom taková... Oni říkají, že mají heuristické analýzy, ale potom, co to hackli, tak se ukázalo, že zřejmě ty heuristické analýzy jsou jenom v reklamním letáku a nikde nejde. Jsou. Je to firma, která se honosí tím, že má zabránit takovému převodu. Ale oni řekli, že... Nelíkli klíče, byl tam token a klíč a ta druhý klíč byl od BitGo podepsaný. Jde o to, že oni měli nějaký speciální setup jejich. A v zásadě jakoby je to asi tak, jako když řeknete bodyguardům, že si najmete bodyguardy a řeknete, ale hlídat nemusíte. Tak tam budete mít bodyguardy jenom proto, že tam jsou, ale oni nebudou nic dělat, protože to je služba na nic, že jo. Takže když vám zákazník řekne, že vás nemá že vás to nemá chránit, tak ho chránit musí. I v případě, že to zákazník nechce. No, takže podle mě to selhali oni. Částečně. Ale samozřejmě to byla chyba i Bitfinexu, co to nechal hacknout. Že? Takže oni provedli socializaci strát přes všechny účty. Zavedli BFX token, což byl vlastně v ceně 1 dolar, to znamená ty ztráty, co se tam staly, tak převedli na ty BFX tokeny v ceně 1 dolaru a udělali ho obchodatelný na burze. Tím pádem takhle cena okamžitě klesla na 0,2, protože všichni se snažili tyhle tokeny prodat. Ale Bitfinex prohlásil, že bude splácet a splácí je. To znamená, kdo má na účtu BFX tokeny, tak postupně se mu měnějí ty BFX tokeny na dolary zase zpátky. Vždycky se vyhlásí termín a změní se to třeba 2% z toho množství, další procento a tak dále. A na začátku se na tom BFX dalo docela slušně vydělat, protože opravdový trader, když tohle viděl, tak když to stálo 0,2, tak všechny své peníze převed na BFX tokeny a čekal. A když to vyrostlo na nějakou rozumnou částku, třeba 0,5 v mém případě, tak jsem to prodal. No, dopadlo to tak, že jsem na konci měl o 7% víc než před krekem. Na účtu, takže se na to dalo vydělat. Ale byli třeba jiní, na Facebooku jsou lidi, co to do dneška držejí a taky vydělávají ještě pořád. Martínek třeba, to je jedno. Martínem, no. Kdybyste vám nehodila, nelíbil se vám Bitfinex, tak jsou tam nějaké alternativy. Můžete tady obchodovat na tom Poloniexu. Tady jsem počítal, že má objem, že problém u toho Poloniexu je, že neumí obchodovat s dolarem. Používám místo toho jakýsi USD Tether, což je kryptoměna vázaná na dolar, takže by měl mít zhruba cenu stejnou jako 1 dolar, ale objemy jsou tam malý, třeba 1000 dolarů denně, 1000 bitcoinů denně. Je anonymní a můžete tam
obchodovat altcoiny s rizikem, že tam někdo bojá pump dump techniky, manipulace s markerem. Tak pokud na tom chcete vydělávat, tak si užijte, je to dobrá legrace. Já to nedělám. BTCE je ruská burza, tam je problém s tím, že do dneška se neví, kdo to vlastně vlastní, ale do dneška nebyla hacknutá, nemá žádný problémy, jenom je provozovaná jako ruskýma majitelama. Objem 5000 bitcoinů, lze anonymně se tam přihlásit a nevím, nevšiml jsem se, že by mi nabízeli páku. Nenašel jsem ji tam. Je možný, že ji tam někde mají, ale myslím, že ne. Bitstamp, tam chtějí identifikaci. A tam jakoby páku tam mají zavádět, mám pocit, nebo měl se zprávě, že to měla být časem. Čínské burzy s otazníkem. Kamarád Michal Dlouhý obchodu na čínských burzách. Obchodoval bez poplatku, teď už bude mít asi smůlu. Poplatky zavedli. Tak, když si chcete založit účet na Bitfinexu, tak je to jednoduchý, vyplníte tenhle formulář a jste tam. Není tam nic, jo, ještě se tam musí potvrdit mailem. To můžu ukázat, ale já myslím, že to bylo vidět tady. Už jsem tam. Takhle vypadá depozit. Já předpokládám, že budete jakoby posílat pouze bitcoiny nebo altcoiny. Můžete tam samozřejmě poslat bankovním příkazem peníze, s tím, že to samozřejmě něco stojí a trvá to delší dobu. Říkám, lepší je podle mě si koupit bitcoiny někde nějakým easycoinu a poslat je tam, kde máte dispozici. Nabízejí vám tam dispozici 3 peněženky, exchange, margin, funding. A tomu bych se tady dostal, co je co. Když budu chtít bitcoin uložit na úrok, tak použiju peněženku funding. Když budu chtít dělat fyzické směny, to znamená opravdu, mám poslat se tam peníze, dolary, chci koupit bitcoiny a chci si je převíst do trezoru, použiju change. Nebo opačně, chci prodat bitcoiny a získat dolary a zase si je převíst na účet. Prostě exchange je fyzická směna. Margin je pak pro ty tradery, čili pro nás, kde můžu obchodovat na páku a chci pouze spekulovat na pohybu. Neplánuju, že bych ty bitcoiny, ty peníze v nejbližší době někde vybíral. Jo, budu tam prostě akumulovat zisk. Podle toho si vyberu, do které peněženky to pošlu. Přičemž samozřejmě, když se spletete a pošlete do špatné peněženky, tak na té samotné platformě můžete ty jednotlivě ty bitcoiny, ty prostředky přehazovat mezi peněženkama bez omezení, bez poplatku a je to rychlý. Já bych ukázal, tohle je věc, kterou nabízí Bitfinex pro lidi, kteří nechtějí obchodovat, nechtějí přesto si množit nějak ty peníze nebo bitcoiny. Je to vlastně, jak jsem říkal, že na Bitfinex nabízí obchodování na páku, tak to znamená, že si ty obchodníci, ty jednotliví tradeři musí vzít úvěr na tu páku. A ten úvěr neposkytuje Bitfinex, ale poskytují to takzvaný liquidity provideri, což jsou lidi, kteří mají ve funding peněžence peníze a vyčleněně právě pro tohleto čin mu určejí, kolik těch peněz bude použito na to poskytnutí těch úvěrů. Bejvá tam většinou, můžete si to představit jako termínový vklad bance. Jo? Prostě řeknu, že vyčlením $1000 nebo jeden bitcoin na 2 až 30 dní, třeba na 10, na úrok a můžu si určit dokonce úrok. Ale musím samozřejmě, je tam trh, takže musím najít takový vhodný úrok, který někdo bude akceptovat z druhé strany. Průměrné úroky máte tady. U těch bitcoinů jsou nižší momentálně, většinou je to právě proto, že bitcoin sám o sobě roste. Takže už jenom tím, že držíte bitcoin, tak vyděláváte a tímhle tím způsobem lze ještě přidávat ty další bitcoiny. Samozřejmě 7% ročně není moc, ale někdy si říkám, kdyby... No? Já se budu podívat tadyhle. Vklady nejsou pojištěné. Takže jenom
Přemýšlím, já jsem nemám tam žádný prostředky, který bych mohl jako teďka dát. Já se k tomu dostanu. Je to Thailand, tahle záložka. Můžu vybrat, jestli chci funding USD nebo... Tak. To, co vlastně ten trh, tak to je tohleto šílený okno s těma číslama. A teď to zmizelo. Proč to zmizelo? Proč jsem to vrátil zpátky? To zkusíme BTC. Tak, to je tohle okno, kde vidíte, že jdeme do tohle sloupečku, když zadáte, tam je nahoře takový formulářík, kde zadáte, tady nahoře takový formulářík, kde buď nabízíte, že peníze, nebo poptáváte peníze přímo, tak v okamžiku, kdy tady zadáte množství, nabízíte nějaký úrok a nějakou dobu, kliknete na offer a ta nabídka se propadne někde tady podle toho, jaký úrok jste tam zadali. Případně, když byste zadali nižší úrok, tak pak se jde do tohohle sloupečku, jestli tam náhodou není někdo, kdo to čeká. Protože to jsou představy obchodníků, kteří chtějí nějaký úvěr a tohle jsou nabídky lidí, kteří mají peníze a chtějí poskytnout úvěr. Chtějí vydělávat na tom úroku. A tady v tom třetím okně sloupečku jsou pak jakoby aktuální stav, který ty nabídky se spárovaly. To znamená, vidíte, že teď tady 18.41 někdo získal 0,3 bitcoiny za 0,0328% denně. To je denní úrok. Na dva dny. Takže jakoby je to jednoduchý. Já bohužel nemám volný prostředky teď na účtu, který bych, protože mám vlastně ve fundingu mám nula, tak kdybych tam měl prostředky, tak bych tady mohl zadat, že to chci a nabídnout a čekat, jestli to někdo nevezme, nebo případně, když nechci čekat, tak tady jen tomu prvnímu dám za 0,3, třeba mu dám, já nevím, jeden bitcoin. Kolik tam, asi nedám jeden bitcoin, to by dal tak 0,3 bitcoinu. Mu byl šťastný, protože chci 82. Každopádně samozřejmě v okamžiku, kdy já jakoby ty bitcoiny, nebo i ty peníze, jakýkoliv prostě prostředky, umístím a oni se v toho orderbooku vezmou a objeví se tady, tak se mi objeví v seznamu Thailand opatro, víš, to je? Tady jsou bits on offers. A to je tohleto. Provided. Tak se mi tady objeví nahoře. Vlastně ten úvěr, který jakoby mám uložený, on má úvěr a já z toho mám ty úroky a ten funding. A vlastně já to nemůžu zrušit, protože jsem zavázal, že mu ty peníze půjčím, on si je teda půjčil a dokud on je nevrátí nebo dokud neoběhne ta doba, ten expires, tak vlastně jsou ty peníze blokovaný. Což je jasný, že jo, prostě je to určitý závazek, takže je to nevýhoda toho, že vlastně pokud někdo zároveň traduje a zároveň chce tohle používat, tak se mu často stane, že na trhu je nějaká hub a on zrovna má peníze blokovaný tady, takže s nimi nemůže hýbat. Takže jako, buď se musíte rozhodnout, jestli budete tradovat, nebo jestli vám stačí těch, já nevím, 7% ročně. Dá se to, pokud někdo tam dá peníze, bitcoiny na rok, tak to tam opravdu jako přibyde. A přidá, ty peníze se přičítají každý den. Každý den vám tam přibyde ten podíl, ten podle toho úroku, který tam máte. Nevýhodou je, že ten úvěr má, tak ho může kdykoliv vrátit. Tím se vám to zase vrátí zpátky do normální peněženky. A zase musíte jít a to tam zase zadat. Naštěstí tady mají něco, čemu říkají autorenew, takže já si to můžu vyplnit a on to ten Bitfinex vždycky, jak mě to vypadne, tak to hned nabídne. Zase, jak mě to vypadne, tak to hned nabídne a tak dále. A můžu zaškrtnout i tohle kouzelný tlačítko FRR, což je něco jako nejběžnější úrok,
kdy je dynamický ten úrok a kdy Bitfinex sám nabízí úrok, který počítá v poslední 24 hodin pro průměr a často bývá nejlevnější, teď tady zrovna není. Ale jako nejčastěji jsou ty tradeři berou. Jo, ten FDR. Ale není to pravidla, může se stát, že ne. Nebo můžete zadat nějakou, viděl jsem i případy, kdy tam někdo měl zadanou jako nulu, nebo nejnižší úrok, a vždycky to padlo na toho prvního, kdo to tady byl. Což není špatný, že jo. On vám někdy jako, ta burza vám vždycky najde nejvhodnější podmínky, jo. To vy zadáváte akorát limit. No, takže to je. Jestli se chcete tomu zeptat, nebo to necháme na potom. Jako demonstrovat se to moc nedá, protože bychom tady museli čekat do druhého dne, jestli tam ty prostředky opravdu přibyly a to nemá cenu. Výhodou to má, že je tam jistota toho výdělku je daná samozřejmě, že tím, že nemusíme riskovat na tradingu. Je tam vyšší úrok než bance, protože bance dneska dokonce už hrozí nezápornýma úrokama, tak tady máte vždycky nějaký úrok, protože je to prostě nabídka, poptávka. Když tam je velký zájem o úvěry, Bitcoin letí nahoru, nebo dolary, nebo letí dolů, tak v tu chvíli je zájem a ten úrok vylítne a můžete získat i velký úrok, i třeba 0,1 denně, jste měli to účast. Bitfinex ručí za nesplatitelné dluhy klientů. My si pak v tradingu ukážeme, že není možný ten úrok nevrátit. Jo? Ten Bitfinex vám zavře tu pozici dřív, než by hrozilo, že ty peníze, o ně přijdete i tu půjčku. Takže on za to ručí. Nicméně už se stalo jednou v životě, že ten pohyb byl tak prudkej, že některým by hrozilo, že tu půjčku nevrátí i tak, že zůstali se záporným zůstatkem na valetu. A Bitfinex pak někde na nějakou tiskovou zprávu prohlásil, že to samozřejmě těmhletěm vrátí všechno zaplatil a vzal to na sebe. Ale to bylo opravdu jednou, byl tam takový hůb z 300 na 100 nebo z 350 na 200 nebo tak nějaký šílený. Říkám, prý ručí, protože se stalo jenom jednou a byla to tisková zpráva. Mně se to nestalo. Mně vždycky všechno vrátilo. Všechno se vrátilo. Takže oni to tvrdějí. Ale samozřejmě tomu je potřeba vědět tohle. Jo? Je to firma, která sídlí, myslím, v Hongkongu nebo kde. Ty si představ se, že to nemusí být nějaká velká společnost, že to může být pár nějakých už mluvavých kluků, který tam dělají burzu. Protože jsou technici. Jo? Mají tam nějakého investora, který to jako drží finančně. A jako člověk si jako uvědomí, kdo co to může být za lidi, když třeba si přečte tiskový zprávy svého toho mluvčího doby, kdy to hackli. Tak velikož tomu člověku bylo asi 21 nebo tak, tak to kolikrát vypadá, jako když to hlásí youtuber. Jo, prostě. Takže socializace zpráv toho hacku, která se samozřejmě týkala i těch uložených prostředků, což je mrzutý. Znamená, ty lidi, co tam uložili, já nevím, $100, tak tam najednou měli $70 a $30 BFXu tokenů, který nechtějí. A lidi, co s ním, že? Protože nechtějí tradovat. Doufejme, že se Bitfinex poučil, ale jako tohle může dopadnout na jakoukoliv burzu. To je potřeba prostě s tím rizikem počítat. Tohle se už stalo. Bitstampu, Motocox tam zkrachoval úplně celý. Jediný, co vím, tak ještě nehekli BTCE a ty čínský burzy zatím ještě pořád držej. A pak spoustu burz tady už nejsou, díky tomu, že hekli. Že? Tak, já nevím, kolik je hodin. Kolik máme času. Na exchange směrujete opravdu ty prostředky fyzicky. Já tady mám takový obrázek, tady si všimnete akorát zajímavost $380. To bylo v době, kdy jsem to vykládal před nějakým půl rokem. Tak tam byly takovýhle ceny před rokem. Ten formulář už jsem vám ukazoval u fundingu. To je hodně podobný. Zase zde máte orderbook.
odrbu k nabídky těch, co chtějí koupit, těch, co chtějí prodat. Zadáním nabídky se buď spáruje nebo zařadí do orderbooku a tady jsou obchody. Ono to není moc dobře vidět. Já to když tak pak ukážu. Ten orderbook spoustu lidí nechápe, jak funguje. Já jsem si na to udělal takovou ukázku. Zase to už je teda z minulá, to recyklu. Ten orderbook funguje tak, že takhle vypadají nabídky nebo objednávky, dejme tomu, protože nabídka znamená třeba nákup nebo prodej. Objednávky různých obchodníků, kteří si určili, že tenhle bude chtít prodávat za 381,22, tenhle za 384 a tak dále. Tady ten count je počet těch objednávek, to znamená, je to opravdu jedna. Jo? A tady jsou třeba dvě v tom řádku. A tohleto číslo, to nás zajímá asi nejvíc, to je kumulativní počet, to je jakoby kolik celkem můžu nakoupit momentálně. A tohle jsou jakoby rozpočítané ty počty a tohle je ta cena. No a když já budu chtít koupit 40 bitcoinů, tak to je hodně peněz, jo? Tak v tom orderbooku není 40 bitcoinů, ale je to rozdělený právě na takhle ty 4 jakoby objednávky. Takže ta celková cena se spočítá, nebude ani 381,22, ani 381,46, ale bude průměr, váženým průměrem nějakých 381,37, přičemž vás to bude celkem stát 15 000 dolarů, 15 254 dolarů, což vznikne součtem všech jednotlivých těch pozic. Tý poslední pozice, tam se uplatní jenom ten zbytek a to, co se neprodá, zůstane v tom orderbooku nahoře. A nová last cena, to znamená, všichni na grafu pak uvidějí tuhle cenu. To je ta poslední, která se použila. Takže vy pohnete cenou z 22 na 46 tímhletím obchodem. To je, tam je vidět, že když prostě tam na nějaké šílence udělá nákup 100-200 dolarů, 200 bitcoinů, tak to udělá všt. Vlítne to někam nahoru. A teď záleží, jestli ostatní tu cenu akceptují. Protože pokud ne, tak to rychle zase letí dolů. A pokud jo, tak po tu cenu se zase naženou i objednávky těch ostatních. A snaží se to následovat. Takhle vznikají ty pohyby, ty ceny. To rozumně. Něco se chtěte někdo zeptat? Pokračovat. K dispozici pro ovládání burzy máme příkazy. V předchozí, co jsem tady byl minule, tak jsem je podrobně vysvětloval. Nebudu, mám to tam hodně, ale v zásadě řeknu asi tak, že nás bude zajímat příkaz limit, market stop, možná trailing stop. Ty příkazy říkají, jakým způsobem já chci ty bitcoiny nakoupit nebo prodat. Musím určit nějaký příkaz, musím si vybrat styl obchodování. Nejčastěji pro ty začátečníky úplně budu volit asi market. Tam jenom vyplním částku a dám market sell. Můžu předvíst? Jednoduše. Stejně se na to chystám. To je trading. Aktuálně tady mám zisk 5 dolarů. Tak jen se zeptám, myslíte si, že je vhodný nakoupit nebo prodat? Já jsem v blbým grafu. Budeme prodávat. Zkusíme prodávat. Až se mi to pohne. Tak. Mám tady market. Zadám množství, nějaký malý, aby mi to nezrujnovalo. 0,2, moje to spočítá, kolik mě to bude stát. A dám šup. A je to. Jo, počkej, já tam mám limit. Tak, no ne, já jsem tam špatný okýnko jsem použil. Tak jste viděli limit, market. Ale chci prodávat, jo, jako na short. To pak se říct. A tam chybí množství, teďka on to smazal. Celá dva. A sell. Tak. Zapípá. Zapípal dvakrát,
To znamená, že se to rozpadlo na dva obchody. Ono to je pomalý počítač. Ten obchod vidíte tady. Jo, zase okamžitě zrealizoval. Tady vidíte, se mi navýšila pozice na minus 0,4. Já totiž jsem momentálně v shortu. To znamená obchod peku na pokles. Ale nicméně příkaz se proved. A vidíte, že následující obchod ne po mně, shodou okolností, to ne, že by to bylo chtěný, už probíhá na vyšší ceně. To znamená v zásadě jako teď už tracím něco malého. Ale to je, nemůžete takhle brát, protože důležité bude až třeba za hodinu, jak to bude vypadat. Jo? Teď je to hodně, hodně rychlý, hodně malý pohyby. No, další možnost, kterou můžu dělat, je limit. Ten jsem právě ukázal před tím omylem. Vydám limit, nechám tam zase 0,2, ale nastavím tam nějakou cenu. Třeba 0,6. 906 teda. 0,6, 906. A dám sell. A to znamená, že se mi teďka tady objevila ta objednávka. Není tady samozřejmě tady souhrná, to znamená, jsou tam tři objednávky. Jedna z nich je moje a jinak, jinak se tam na té pozici prodává 35 bitcoinů celkem. No a teď záleží, jestli to někdo přijme, to znamená, jestli bude někdo nakupovat tak, až to dojde k tomu L, anebo ne. Já to nechám běžet, uvidíme, třeba to zapípá během toho celého. Takže to jsou dva důležitý příkazy. Pak ještě jsou tady příkaz, který někoho může zajímat. To je příkaz stop. Tím zadávám vlastně cenu na opačné straně a říkám, když ten trh jde proti mně, to znamená třeba mám nakoupeno a on klesá, to znamená jde proti mně, tak já si můžu určit cenu, kdy provedu opačnou stranu. To znamená, když třeba nakupuju a dám to stop a cena je momentálně třeba 905 a já dám stop 910, tak to nenakoupí nic, dokud ta cena nevystoupí na 910 a pak se provede příkaz. Když dám prodej, tak je to ale na druhou stranu. To znamená, musel bych zvolit cenu třeba 900, 905 je aktuální, ale když by ta cena klesla po těch 900, tak by se to prodalo. Zatímco příkaz limit funguje, jakoby, když jde to v té ceně. Jo, vidíte, že já chci prodat, ale musí zadat vyšší cenu. Zatímco u toho stopu zadávám nižší cenu. Je to jakoby prodat nad, pod. Takže to je příkaz stop. No a pak druhý příkaz je příkaz trailing stop, kde nezadávám cenu, ale zadávám rozdíl oproti aktuální ceně. To se hodí například, když vám roste cena a pak se malinko zhoupne dolů a vy to chcete v tom místě prodat. Tak vám ten stop sleduje ten příkaz, pak se prodá, když to klesne. Ale to jsem nechtěl dneska moc vysvětlovat, protože tam toho mám víc a nestihli bychom to. Ty příkazy se samozřejmě dají sehnat po internetu popsaný, co jak tady funguje. Důležitý, abyste viděli, že prostě jsou tam ty příkazy, že to je důležitý, které určují, jaký způsob, jak se bude obchodovat. Chtěl jsem spíš se dostat k tomu obchodování na páku, který měl být dnešním jako hlavním tématem, kdy v režimu margin dochází směně dočasně, to znamená, vy třeba nakoupíte bitcoiny, a ty bitcoiny nemůžete vzít z toho účtu a odnést. Oni jsou zůstanou zablokovaný v té platformě a předpokládá se, že je pak zase prodáte. A když tu pozici uzavřete opačnou operací, než jste třeba prodejem, nakoupili jste, tak prodejem, nebo prodali jste nákupem, tak se to odvyvážou ty bitcoiny, vám se vrátí na účet peníze a s tím můžete normálně obchodu jako pracovat. Platforma tam zobrazuje průběžný stav, to jste tam viděli, že to ukazovalo číslo, kolik zrovna vydělávám nebo prodělávám. A právě můžu obchodovat na páku, což znamená, že dejme tomu, že mám na účtu $1,000, tak si můžu půjčit další $2,000 na úvěr, a mám dispozici celkem $3,000 a tohle je páka 3x. A na Bitfinexu je 3,3, takže aby jsme to neměli složitý, jsem to zaokrouhl na 3. A když mám zisk, třeba vydělám $500 na té pozici,
což je o 16% zhruba, tak ten úvěr je furt stejný. Jo, ten jedno budu se vrátit, ale nicméně těch $500 navíc je vlastně můj zisk k těm vlastním prostředkům, takže mám najednou ne $1000, $1500 a mám 50% zisk. Proto se tomu říká páka, protože to jako zvyšuje tu sílu, jako když pákou něco to snažíte získat, vytáhnout. Ovšem problém u páky je ten, že zvyšuje nejenže zvyšuje jako zisk, ale i ztrátu. Takže v okamžiku, kdy místo toho, abych vydělal $500, tak ztratím $500, což je minus 16%. Ten úvěr stejně musím vrátit. A zbylo mi pouze $500, což je 50% ztráta. Mimochodem, v tomhletom případě těch 50% je na Bitfinexu taková pojistka, že v okamžiku, kdy na vašem účtu zbývá 50% prostředků, tak vám Bitfinex tu pozici uzavře. To znamená, pokud máte nakoupeno, tak ji prodá. Pokud máte prodáno jako na short, tak ji koupí. Koupí za aktuální ceny, nekouká se na co by nás do budoucna, prostě za aktuální cenu. Takže vám zpravidla zbyde už jenom ten zbytek, co tam zůstalo a ta půjčka se vrátí. Jo, těch 50% je dostatečná rezerva, aby se jako nestalo, že byste nemohli vrátit tu půjčku. Říkám, jednou se stalo, že byl ten pohyb tak dlouho hlubokej, že to překročilo, že ten Bitfinex nestačil zareagovat, tenhle ten mechanismus, a někdy byli tam lidi, co tam měli zápornej ten zůstatek. Ale Bitfinex to pořešil z vlastních zdrojů. Nebylo jich asi tolik. Můžu samozřejmě díky páce spekulovat na pokles. Normálně nemůžu. Nemůžu prodávat bitcoiny, který nemám. Ale protože mám páku a můžu si půjčit, tak můžu si půjčit bitcoiny místo dolarů. Takže já mám $1000 na účtu, ale chci spekulovat na pokles. Tak znamená to, že si půjčím, dejme tomu, že cena bitcoinu je $1000, jestli se dobře počítá. Stejně byla nedávno. Takže já si můžu půjčit třikrát $1000, $3000, můžu si to půjčit 3 bitcoiny při této ceně. A tím pádem získám 3 bitcoiny úvěr, z toho se platí samozřejmě úroky. Prodám 3 bitcoiny za $1000, bitcoin ztratí $100, padne dolů, třeba dojde k nějakému vyhlášení, jak něčeho. A třeba krachne nějaká burza čínská, může se stát. A já nakoupím zpátky 3 bitcoiny. Já, jak prodám ty 3 bitcoiny, tak těch $3000 nebudu mít na svém účtu. Budu mít někde, budou zablokovaný a na účtu budu mít jenom napsaný rozdíl. Jo? Ten Bitfinex mi nedovolí vybrat ten zisk toho prodeje. Takže já nakoupím zpátky $3 a tím vlastně 3 bitcoiny a tím vlastně pokryju tu půjčku za 900. No a ten rozdíl, to znamená 3x $100, $300, vlastně se mi připíše na zisk, jako účet. Na účet jako zisk. Takže to je páka. A tak jsem říkal, průběžně to zobrazuje. Tohle je z jiný doby, kdy taky tam byla zisková pozice. Podařilo se mi nakonec zavřít ze ziskem jenom $15. Protože to najednou, po tom, co jsem dopsal ten slide, tak to spadlo dolů. O výraznou část, tak jsem to radši zavřel. A bylo tam ještě, to tam zbylo. A tady vidíte, počáteční zůstatek byl 311, aktuální stav. Tohle byla long pozice, poznáte, že tady je plus jeden bitcoin nakoupený. Všimněte se, že jsem koupil jeden bitcoin z $311. Přestože bitcoin stál 893 v té době. To znamená, že bitek jsem si půjčil. Tohle je cena, kam by, kdyby ten bitcoin padnul pod tuhle cenu, tak mi Bitfinex tu pozici zavře. Tohle je aktuální zisk, tady je procentní zisk. Ten je vázaný na to množství 1, na tu cenu base, ale není tam popočítána páka. Když si spočítáte, tak to je vlastně desetina, takže já mám jako 10x větší zisk, 10% při tomhle zisku procentním jako burzovním. Tohle je úrok, který musím odečíst od té pozice, od toho zisku. Ten aktuální úrok, on se taky počítá. Jako. To je tohle číslo.
Ondo, tady je takový výběr dvou. Buď je tam možnost, že to chargeuje každý 24 hodin. Ale on ti to blokuje. On nás stejně jako chargeuje. Prostě se tam připočítává a máš to započítané v tom celkovém přehledu. Ale odečítá se to tajem z tohohle gross balance v okamžiku jednou za 24 hodin. A nebo se to vůbec nepočítá, nebo se to tam neodčítá a odečte se až na konci, když to zavřu, vyrovnám, tak se mi to na konci odečte. Nicméně stejně se to tady započítá. Jako nerealizované. Takže důležitý je tohle číslo, jestli je větší než tohle číslo. Spodní, ten require equity. Jakmile je nižší, bum, konec. Pozice se zavře a nemám šanci vydělat. Nicméně zůstane mi tam vždycky aspoň polovina toho. Mi tam zůstalo $134. Takže to je obchodování na páku. Ještě je dobrý na Bitfinexu, že tam mám správu úvěru, což mi umožňuje jakoby vidět, za kolik jsem si půjčil. Tohle ty jednotlivé ty řádky, to jsou jednotliví poskytovatelé. Každý mi půjčil v tomto případě jako dolary na long pozici. Tady vidíte, že jsou tam, může být i $30 mi půjčil, nebo třeba $433 mi půjčil. Tohle jsou úvěry, které jsou momentálně potřebné na pokrytí té pozice. A tady nahoře je úvěr, který není k ničemu. Ten tam mám proto pro rezervu. Kdybych třeba nechtěl navýšit tu pozici, ono totiž, když si nemáte žádný rezervovaný úvěr, tak to vezme aktuálně stav trhu a vezme vám to nějaký úvěr. Pokud je tam nějaký velký firmol, tak tam může být mnohem větší, úrok. No a když já si nějaký část toho úvěru rezervuju, tak ho mám za ten úrok, za který jsem si to rezervoval, a ne za ten úrok, který je momentálně na trhu. Nicméně, i když ho nepoužívám, tak ho musím platit. V Tajlandu je to málo, $36, platím navíc 0,05% z toho denně. Ale jako pokud plánu třeba pozici navýšit třeba za hodinu, no, nějaký takový časový rok, musím vědět, jak dlouho budu investovat, tak se to vyplatí si předrezervovat ten úrok, ten úvěr. Že tohle je úvěr, který se momentálně nepoužívá. Tady vidíte expiraci za 2 dny. V okamžiku, jak mě to vyexpiruje, tak mi ta platforma automaticky z trhu úvěru, z trhu kreditem, vezme další úvěr. Tím pádem splatí ten předchozí, takže ho furt tak, jako může člověk rolovat před sebou. Může to pozice držet furt a ono se to dělá samo. Tohle vůbec nemusím řešit. Ale má to tu nevýhodu, že se tam třeba kouknu za 5 dní a mám tam najednou obrovský úrok. Protože zrovna v tu chvíli je třeba Bitcoin roste a všichni chtějí nakoupit. Takže se často dělám to, že se tam chodím dívat méně často, jako dřív, nebo víc často, a dívám se, jaká je aktuálně stav na trhu. Dívám se do té tabulky, co jsem ukazoval v té ukázce, jestli tam náhodou není někde nabídka nějakého lepšího úroku. A tadyhle s tím tlačítkem můžu jednotlivě ty pozice jakoby zavřít, nebo si buď je rezervovat, anebo rovnou použít lepší úrok tím, že nechám, to můžu ukázat, tím, že nechám ten úrok splatit, tu půjčku splatit jiným úrokem, jiným úvěrem. A pomalý internet. No, hezký. Jak nám vypadá internet? On tak nic. Já vám ukazovat trošku. Nevím, co se stalo. Připojení není k dispozici. To je divný. Ne, tohle. Tak internet vypad. To nevadí. Musím si pomoct bez internetu. Já jsem tady chtěl ukázat získání úvěru, vrácení úvěru, ale já myslím, že to přijdete sami. Jak? A to je poslední část. Tohle byla část o tom taky, jak funguje ta technická část toho obchodování. To znamená to, co stejně nakonec všichni naučí na začátku, pak už to nepotřebují. Tohle bude asi zajímavější. Jak nakoupit a jak prodat. Kdy nakoupit, kdy prodat
zda nakupovat nebo prodávat vůbec. Největší problém je vždycky otevření pozice. Ne, že by to byl problém technicky, to zmáčněte tlačítko buy, ale problém je to psychicky. Obchodování je problém psychicky. Když budete robot, tak budete mačkat buy, sell, jak vám řadí program a nebudete se nad tím uvažovat, jestli to je výhodný nebo není. Ale člověk, budete jít spodat algoritmu, ale člověk není, člověk má problém s psychikou. A u toho vstupu do té pozice je takový, že my neradi vidíme červená čísla. Takže já chci vstoupit do pozice tak, aby byla hned zelená. Což nejde, nikdy. Když vidím, že trh jde nahoru, že teda cena jde nahoru, třeba když to složte 8 na těch 1100, tak já jsem mohl zmáčknout kdykoliv tlačítko nákup a ještě něco vydělat. Jenomže jsem nikdy nevěděl, jestli se nahoru nezlomí následujících 5 minut. A další nevýhoda je, že se nemůže stát, že budu nakupovat někde v tomto místě. Což není špatný, protože on to stejně půjde nahoru. Třeba. Já to nevím v tuhle chvíli. Ale je to psychicky náročný, protože musím přežít ten poklas. Takže... A samozřejmě to je jedna věc. A druhá věc, já nevím, kolik je tohle hluboký. A pokud já mám merging call, neboli tu pozici, kdy mi to ještě toleruje tu páku, kdy mi to tak někde tady, tak to tady mi to ten Bitfinex prodá a já už nevyberu to dno, že jo. Takže to je další omezení. Nejen psychika, ale taky kolik můžu jít maximálně do té ztráty. Takže se snažím najít nějaký dno a tam nakoupit. Jak ho najít? Myslím to vemte, že vlastně v té době, kdy jste tady, já to pak ještě ukážu, mi bude ukázka, tak ideální nákup je tady, ale to ještě nevíte, že tam bude. Jo. Jedna z možností, jak to dělat, je pomocí takzvaných Fibonacciho retracementů, což je taková teorie o tom, že když něco někde roste a pak dojde ke korekci, mluví poklesu, k krátkovým vyrovnání, tak to vyrovnání vždycky padá někam na tyhle ty zlatý úrovně, zlatý, jak jsem říkal, zlatý řez. A opravdu teda jako, zrovna tady jsem, já jsem tak jako šáhnul do grafu, vytáhl jsem tenhle ten a dal jsem si tam ty zlatý ty úrovně a zrovna to padlo na těch 38. Jo. Vůbec jsem jako, to nebylo plánovitý tohle. Takže já jsem si jenom natáhl mezi tímhle vrcholem a tímhle vrcholem tenhle ten dřez těch od 0 až do 100% a tam se mi to automaticky třeba na nějaký grafovací platformě, třeba TradingView, si to můžete udělat takovýhle graf a vidíte tam, že těch 38, to znamená na té ceně 869 v tomhletom místě, kdybych dal nákup, tak nakoupím opravdu na dně tohohle obloučku. To je ale náhoda. Někdy se stane, že to tam vůbec nedojde a někdy se stane, že to naopak jako přelítne a samozřejmě se může stát, že to půjde dolů. Bohužel. Takže, když to takhle vidím, říkám, nakoupím tady. Mám tady nakoupit nebo kam to bude? Já to vím, já jsem to maloval, ale vy to nevíte. Dobře. Tak si tam uděláme tohle a řeknu dobrý. Bylo by to tady dobrý, jenže já nevím, jestli to náhodou udělá tohle, nebo jestli neudělá tohle, nebo jestli neudělá tohle. Tak si musím sestavit nějaký plán. Plán je takový, že jsem si v mojí investici celkem 3 bitcoiny, který chci nakoupit, rozdělil po 0,375 na různých, často jako cenových úrovních, co říkám diverzifikace ceny. A důležitá ještě je věc stop loss, což je ten příkaz stop, který jsem ukázal, tam o něm mluvil, což je vlastně v okamžiku, kdyby to všechno selhalo, ten plán selhal, tak kde budu tu pozici prodávat, protože v okamžiku, kdyby to provlazí těch 61,8, tak velice pravděpodobně už to půjde dolů. Jo, stávalo se, že se to tady ještě zbátořilo, ale velice často to jde dolů. Dalo by se někde udělat nějaká statistika, ale možná, kdyby někdo si vzal nějaký grant nebo něco, nebo nějakou ročníkovou práci nebo semestrání, že by se podívali, kolikrát to vyjde, že se to zmátoří ještě pod těma 61%, ale mám pocit, že to nevychází, že se to málo kdy zmátoří tady. No. Nakonec to třeba dopadne takhle. Vidíte, že tadyhle se mi zrealizoval jeden příkaz, pak to šlo nahoru, já stál hůl, super, nahoru. Pak to zase šlo dolů, tak se byl trošku smutnej.
Zdrala se další, to vypadalo divně, ale mám plán. Já jsem to naplánoval, takže psychika musí jít stranu. Držím se plánu. Tady to zrealizovalo další. No a pak to šlo růst. Do stop lossu to nikdy nešlo. Mně se podařilo tímhle tím způsobem uspokojit pětkrát, to znamená, koupil jsem 1,875 bitcoinů, čili nespodařilo se mi plnit rozpočet celý. Nicméně ta páka má jednu dobrou vlastnost, nebo dobrou vlastnost. Vy totiž, když budete obchodovat bez páky a budete mít chtít nakoupit 3 bitcoiny a nenakoupíte celý 3 bitcoiny na vlastní peníze, tak tím, že ty bitcoiny půjdou nahoru, tak vlastně budete ztrácet ten rozdíl od těch 3 bitcoinů jako na potenciálním zisku. Tím pádem ztrácíte ty bitcoiny, protože ty už nikdy nenakoupíte za tuhle cenu tolik. A už na tu vyšší cenu nakoupíte míň. Takže ztrácíte bitcoiny touhletou prací. Nicméně, když to bude na páku, a ta páka je 3x, tak už v tomhle tom chvíli se mi podařilo udat, jakoby koupit víc bitcoinů, než bych měl, jako mění. Mění jsem měl třeba na 1 bitcoin, já jsem koupil 3 bitcoiny. A tohle to má tu vlastnost, že nejen, že vydělávám tím růstem těch bitcoinů, ale zároveň mi to roste víc, takže já i když to ty bitcoiny vyrostou, tak já jsem schopen dokoupit ještě víc bitcoinů, jakoby stejné množství nebo dokonce ještě větší množství, díky tomu, že mi to roste víc, než ten, že mám větší zisk, než zisk toho trhu vlastního. To je samozřejmě obrovská výhoda páky. Takže dám takový příklad. Bitcoin stojí $300, já koupím jeden a teďka bitcoin, koupím, mám cenu na jeden, mám peníze na jeden, ale koupím na páku 3. Cena mi vylítne na 600, já mám na účtu, já mám celkem $1800, z toho 600 těch mých, který prodám. Zbyde mi $1200 a za těch $1200 koupím další bitcoin. To znamená, bitcoin stojí 600 a já mám 1200 na účtu. 1200 koupím 2 bitcoiny. Takže i tím, že to roste ta cena, tak tím já vydělávám víc a můžu nakoupit ještě další bitcoin. Kdybych nakoupil jenom jeden bitcoin, tak nemůžu koupit na těch 600 další. Takže furt mám jeden bitcoin. No. Tady to bohužel není vidět. Já jsem internet asi nebudu zkoušet zatím. V zásadě to je formulář, kde si můžu nastavit na Bitfinexu. Tady vidíte, nakupuju 3 bitcoiny za celkový počet příkazu 8, nejnižší cena 850, nejvyšší 900, nákup na margin, on mi připraví takhle, hezky rozloží ty příkazy, já to pak jenom odešlu a můžu si třeba lehnout. No, musím to sledovat. Může to dostat i takhle. Nicméně i to není úplně špatný, protože sice jako ztratím Dylan s tím pohybem, ale představte si, kdybych celý rozpočet koupil tady. To by, když jsem si to myslel. To by byl něčí ztrátu. Tadyhle mám vlastně ještě ztrátu. Tohle to celé je vlastně, ta průměrná cena je někde tady v půlce. To, když sečtu všechny, udělám průměr z toho. Takže ta ztráta je jenom taková, ale ne taková celá dlouho velká. Je tam prostě ta ztráta trošku menší. A je tady stop loss, kdy jakoby mě brání před další ztrátou. Takže tady v tomto místě se to, co jsem nakoupil, prodá. Sice za nižší cenu s nějakou ztrátou, ale já to doženu příště. Určitě. Pak ještě existuje možnost dělat časovou diverzifikaci, kdy si rozložím nákup v čase. Nezajímá mě teda cena, ale prostě nastane ten čas, tak nakoupím. Nastane ten čas, nakoupím. Tohle je dobrý spíš pro nějaký dlouhodobý investice, třeba jednou za rok, jednou za týden, na rok nebo na 2 roky. Nakupuju třeba, ale každý den tam pošlu 500 korun. To se koupí nějakých 0,01, něco 0,001. Ale takhle to prostě akumuluju. A výsledkem je to, že ta průměrná nákupka někde uprostřed. To všech těch nákupů. Blbý je, že kdyby ta cena šla dolů a pak už nikdy nevlezla nahoru, tak to stejně jako i tohle má nevýhodu, že můžu tratit. Tady není nikde stop loss. Já upřímně nevím, kam bych ho dal teda. Já ještě se vrátím k tomuhle. Já teď už nepoužívám, že bych používal přesně ten krok, jak to rozpočítaný je. Já kolikrát dělám to, že se dívám, že když jakoby to udělá takhle oblouček nahoru, tak v tu chvíli to jako nakoupím. A pak se si počkám, až to klesne ještě nič, tak udělá to další oblouček, tak zase nakoupím v tom místě. Jo? Takže místo toho, abych jako to naplánoval a šel se věnovat čemu jinému, tak u toho sedím a jako
dívám se, kde to je vhodný. Ono je to totiž, když to berete jako investování a nechcete se mu věnovat, tak to děláte takhle, a když vás to baví jako hra, jako když se to zároveň hraje, člověk sedí u počítače, hraje si, tak je to takový lepší, no. To je větší zábava. Tak, tady jsem chtěl ještě říct, že se dá zase sázet na nějaký běžný tvary, které se na grafu často objevují a většinou skončí stejně. S určitou pravděpodobností samozřejmě. Většinou, když vidíte dlouhou dobu, že vám je to takhle pomalu roste a už tam není skoro žádný objem, tak a roste to opravdu po takový pozvolný, pomalý, skoro se to nehejbe, tak můžete počítat s tím, že to skončí poklesem, prudkým pohybem dolů. To jsem vždycky dokázal předpovědět velice, velice přesně. Důležitý, jak dlouhý ten předtím ten pohyb je, takže na malých pohybech to nefunguje, ale když ten pohyb je třeba 3 dny, tak se dá říct, že to bude následovat dump. Stejně tak do pomalý pokles většinou končí nějakým nárůstem. Tady se tam vidět takovýhle nějaký tvary. Prostě. A často se malují trouhelníky na Facebooku, velice oblíbená činnost malování trouhelníků, vždycky už se říká, kdo namaluje další trouhelník. Ty trouhelníky jsou takový záludný, protože oni vlastně ve skutečnosti říkají jenom to, že až se tyhle dvě čáry spojí, to znamená, až tam bude málo prostoru, tak to někam půjde. Jo? Někdy je větší pravda, že to půjde určitým směrem. Třeba například, když ten trouhelník opravdu šel od spoda prudce nahoru, pak to tak jako takhle narazilo na nějakou rezistenci, tak většinou ten graf má dostatečnou sílu, aby to vylítlo ven. Vejš. Když je to... Někdy se ovšem stane, když to jde ze strany, tak to pak jde dolů, jo. Je to zase otázka pravděpodobnosti. Často opravdu záleží na úhlu, jako procent, na stupních, jo. Prostě, že to jde takhle, a když už to jde trošku mít, tak už to jde dolů. Tam ten rozdíl je někdy obrovsky malej, aby to změnilo, jak se na ten graf člověk dívá. Ne. Někdy, když ta cena jakoby roste a pak se zasekne a nějakým způsobem také pomalinku klesá ve vlnkách, tak se zase dá očekávat, že bude pokračovat v tom růstu, protože to je jenom jakoby oddech chvilkovej. Ty investoři jsou nervózní, nechtějí už nakupovat moc draze, tak počkají chvíli, jestli záhodou, co to bude dělat dál, když vidí, že to dolů nejde, no, tak zase začnou nakupovat. Stejně tak velice oblíbeným patternem na Bitcoinu, často jsem viděl, dokonce ne na Bitcoinu, ale Littlecoinu, je, když máte dlouho, třeba v tomhle případě, dlouho to roste a pak dojde k prudkému, pak to vyroste chvíli zase a ten nejposlednější, ten je často hodně dolů. Člověk říká, už si to hává, si říká, sakra, to je hrozný Bitcoin dead. A pak se to otočí, udělá to v oblouček a letí to nahoru. Tohle je výplach vždycky z těch lidí, co jsou psychicky nároční a lidi, co jsou méně odolní, často prodávají úplně dole. No, už říkají, ježišmar, to musí jít úplně dolů. Nebo tam prodávají pak směnárny, burzy, když vám tam likvidují pozici, která šla proti. Dobře se to obchoduje pomocí příkazu stop, který si umístíte vždycky třeba tu čáru, tady na tu čáru. Jakmile to prolítne, tak nastupujete do pozice. Tohle má určitý druh zrady. Ta zrada je v tom, že když je to třeba už třetí takovéhle vlnka, tak to často udělá a zase se to vrátí. Není to zaručený recept. Jo. Prostě vždycky je potřeba je připravit na tu nejhorší variantu, že to jako nevyleze. Už to nebo mít to sílu jít vejš. Vlnkování, to je oblíbená činnost. Takhle vám udělá něco graf a teď jste tady a co budu dělat. Tak. Mám tam zase nějaké svoje čáry, tak jsem tam maloval předtím. Zkusím, jestli se nechytím. Dejme tomu, že to udělá něco takovýhleho. Dobře, jsem v zisku. Ale co tady? By to mohlo vypadat, že to jako půjde dolů. A nebo půjde nahoru. Tak já zkusím část prodat na stop loss. Část je důležitá, protože kdybych to zavřel celý, tak samozřejmě si zruším tu pozici a on by to mohl jít nahoru, čo? A už by nevydělával. Já mám část třeba jenom desetinu nebo po čtvrtinu. Což se podaří. Tím, že prodám tu část, tak se mi ta průměrná nákupka, která někde tadyhle, díky tomu, že tady jsem už nějaký zisk, posune o něco níž.
Jo, protože se započítá ten zisk z toho množství a ta průměrná nákupka vyjde níž. Takže já už pak jako, už mám nějaký zisk zaručený. Jsem si nakreslil takhle čáry, abych viděl, jak to vychází. A vychází to tak, že zřejmě asi, nevím, by byl rovnoběžný. Někde v těchto místech se to bude otáčet. Tak to zkusíme, to koupit. A může to udělat tohle. Samozřejmě nemusí, jo. Já pod ten dokup můžu takhle někam pod tu čáru dát stop loss a kdyby to prošlo dokoupím a prošlo to tím stop lossem, tak to ukončí tu investici, tu spekulaci. Ale protože jsem si tady už něco částečně prodal, tak by ten stop loss mohl být ještě pořád nad tou průměrnou nákupkou. A nebo teda ta ztráta bude minimální v tu chvíli, jo. Ale nicméně už tady jsem si udělal nějaký malý zisk. Tím průměrnou nákupní cenu. Důležitá část v tradingu je ještě ukončení pozice. Spoustu lidí nakoupí a domnívá se, že budou boháči. Oni musí je prodat. A je potřeba jen nakupovat. Třeba je prodat. A ten prodej je stejně důležitý jako nákup. A ten prodej se dá dělat úplně stejně jako ten nákup, akorát obráceně. Že? Prostě spekuluji na pokles, tak budu jako vstupu do opačné pozice. A nebo můžu použít nějakou z technik, tady, který ukážu. Hodně často, hodně lidí, a je to docela funkční model, dělá to, že mají fixní limit. To znamená, že si řeknou OK, já jsem teď vstoupil do pozice, Thailand předtím to pendlovalo někde Thailand byl není minimum v té době, tak Thailand jsem nakoupil, tak si dám ten stop, tady si dám jakoby stop, příkaz. No a ten zisk, ten cíl si nastavím tak, aby byl zhruba dvakrát až třikrát větší než ten stop, což děláme, což je taková že to prostě hodím, že to není spočítaný nějak. Prostě to je jenom to, že se snažím, aby, když už budu vydělávat, tak abych vydělal dvojnásobek až trojnásobek ty ztráty. Není to nic, nějaká technická analýza, já vůbec netuším, jestli tam dojde. Jo. Ale je to takový hop nebo trop. Jo. Buď prodělám, a prodělám jenom tohle, nebo vydělám, tak vydělám dvakrát až třikrát víc. A tohle můžu nastavit na burze, říká se tomu příkaz OCO. Říkáš OCO? Order cancels order. Order cancels order. A nastavím to a zase můžu se jenom něčemu jinému. A pak mi akorát přijde mail, že se zrealizoval buď tenhle nebo tenhle příkaz. Já vím, že jsem vydělal nebo prodělal. Další možnost je ukončení pozice, takže posouvám stop loss. Takže tady jsem někde nakoupil. To bylo v době, kdy to stálo 249. To je dobrý. A dal jsem si tam stop loss. No a pak, jak to šlo růst nahoru, tak jsem vždycky pod nějakou tu jako pod sedlinu, když se objevila, strčil další stop loss. Posunul jsem si ho. A zase se objevila sedlina, tak zase jsem strčil ten stop loss a tak dále. Tady, jak to vidíte, tak tam už žádná sedlina není, což je blbý, takže potom nemůžu strčit stop loss. No a pak to padlo dolů. Tady se objevila nějaká sedlina, tak jsem pod to strčil stop loss a tady mám svůj prodej. Čili tohle je zisk. Mimochodem $101. V mém místě. Tak to je, nicméně nevytěžil jsem tuhle část, jo? Tuhle vůbec nejsem schopen zachytit. Tuhle tu část jako by nebyla pro mě. No, už to bude, už jsem na konci skoro. Kolik mám zhruba, 10 minut? Tak mi přišli vždycky řekl. Tohle je trailing stop loss, tam si můžu nastavit třeba, že mi to samo bude posouvat o $10. To znamená, kdykoliv to vyleze vejš, tak se mi to samo posouvá o $10, není to moc vidět. Akorát problém je to, že tady to narazí na nějakou větší sedlinu a prodá se mi to. A už tohle nevytěžím. A nebo si můžu zase namalovat takový ten trouhelníček a říct, aha, tak tady to bude dolů, tak se tam stačím stop loss. A opravdu to tam šlo dolů. Tady máte taky trouhelníček. Já jsem chtěl tady hlavně ukázat, no tady to není vidět. To tam bylo vybarvené. Tady jsem vymýšlel takovou strategii, kterou jsem testoval dlouho, která je docela dobrá pro lidi, co se tomu nechtějí moc věnovat, ale chtějí vydělávat. Bohužel
každá strategie má své slabé stránky, to znamená, má i doby, kdy prodělává hrozně. Jo. Takže ona fungovala, teď jsem měl po období, kdy prodělávala asi Bitcoin a pak zase začala vydělávat. A ta funguje velice jednoduše. Pokud znáte indikátor COCOI, což je Commodity Channel Index, tak já jsem spočítal, že na Bitcoinu při 4-hodinovém timeframeu ten COCOI na 90 barů, to je takový ten graf dole, tady jen co není vidět, tak pokud to vyleze nad 51, tak nakoupím a pokud klesne pod 51, tak prodám. A tady jsou vidět čipky, proto jsem se to nechal namalovat. Tady nákup, tady prodej, tady nákup, tady prodej, tady nákup, prodej, tady vidíte, že to nebylo účinný, tady prodej, tady nákup. Takže na tomhle tom tvaru to docela slušně jako vidělo, tady vidíte jako celkový akumulovaný zisk. To je tenhle ten graf. A tohle jsem si spočítal od doby, kdy MTGOX krechnul, to stálo $1,100 až do nějakých 700, co to bylo teďka. A měl jsem tam vstupní kapitál $400 a na konci bylo asi 2000. Tak měl na konci toho období. To znamená, z toho období, kdy to šlo dolů, z těch 911 do 200, to bylo schopné minimalizovat ztrátu a pak využít jakoby zisk z růsty. Jenomže teď poslední dobu, jak to šlo z těch 700 na 800, tak to byly takový vlnky, že to tak $500 se ztratilo. Jo, takže se člověk nevybere. Pak mám ještě jednu strategii, kterou používám. To jsou hodně často se používají strategie překřížení dvou nějakých průměrů. Opět to tady není moc vidět, protože tam nejsou vidět. A já používám dvě linie, protože u těch dvou průměrů špatně se určuje, jaký má být ty bary, ty průměry. Jeden je $20, druhý je 20 barů, jeden je 5 barů. Tak já jsem si řekl, že budu mít jedno číslo, ale spojím dva ukazatele, jeden je lineární regrese, to je poslední, ten jakoby extrapoluje cenu, a druhá je průměr, se single moving average, která zase jakoby tu cenu jakoby zprůměrovává, takže jedna je nahoře, druhá dole. A v místě, kde se mi to překříží, buď se mi překříží tak, nebo tak, tak buď nakupu, nebo prodávám. Vidíte, že nákup, prodej, nákup, prodej, nákup, prodej, nákup. Nevýhodou to má to, že tady ten prodej není tady nahoře, ale tady dole, jo, protože v tomto místě se to brzy zjistí. Takže oni kolikrát jsou pomalejší a ty pomalí dělají, ty pomalejší, ten detail malej dělá hodně kolikrát. Je potřeba si to umět spočítat. A ještě tady mám jeden. Ne. Jeden. A ten často vydáte, akorát on je tady barvený zase. Není? To často je na tom bytu, co používám. Ten ukazuje, se snaží hledat, kde je support a rezistence. A tadyhle, jak jsou ty neviditelné čáry skoro, tak tam se snaží jako odhadnout, že to tam půjde. Což třeba dobře je vidět, tady ta čára byla spočítána předtím, než to šlo dolů. A kdybych si sem umístil nákup po prvním prodeji, tak tady nakoupím a ono to pak šlo nahoru. Jo. Tady taky někde byla, nejde vidět, jedna čára, druhá čára byla někde tadyhle. Ani vidět, bohužel. Taky se to v tom místě začalo lámat. Je to založené na tom 61, na tom zlatém řezu. No a navíc se tady malou takové šipky. To je vidět, že v okamžiku, kdy to porůstu, začíná se lámat. Tady jedna šipka, druhá, tady už se to začíná lámat. Jo? A tady jsou zase opační ty šipky. Jo? Prostě. Kdyby se dalo říct, jakmile se objevují šipky, tak se to zlomí. Není to pravidlem, jo? Ne vždycky. Jo. Je potřeba zase, já ty šipky používám právě, abych realizoval ty malý nákupy, prodeje, ty akumuluju, až se to otočí a v tu chvíli jako má člověk zisk. No, to mělo být všechno. Jestli něco se chcete zeptat, já jsem se chtěl ještě promluvit o tom, dá takový rady do života, tady já se už na ten čas, co? Jako... Tak já děkuju Ondrovi za přednášku, protože to bylo malinko delší, než jsme počítali, tak necháme prostor pro 3 dotazy z publika, pokud máte, jak vám zaběhnu s mikrofonem. Tak kdo bude nejrychlejší, tady se zvedla nejrychleji ruka. Jaký je nejlevnější způsob nákupu bitcoinu za koruny? Když chci takhle obchodovat, že, tak musím se nějaký ty bitcoiny sehnat.
tak jakou mám nejlevnější možnost? Dík. Já se přiznám, neskoumal jsem, která je nejlevnější. Já jsem to dělal tak, že jsem to kupoval ještě na Bystoku, kde si člověk určil tu cenu tak, aby mu to někdo vzal. Tam je to jako odrbu. Asi na Coinmate se dá nakoupit velký bitcoin. Tam se dá člověk v český peníze převíst a obchodovat tam přímo. To je taky burza, směrána s odrbukem, nebo burza. A nevím, jaký tam jsou poplatky, teďka zlavím. Ale je dobrý si vždycky spočítat, jestli to pořád vyjde levněji v českých korunách, než třeba si poslat SEPA platbu na Bittam nebo na Bitfinex. Jo. Tam jsou nějaké poplatky, ale nakonec se může stát, že ty poplatky jsou v součtu menší než, a ty směny, než když člověk se snaží nakoupit tady. Třeba jako vím, že u toho Simplecoinu kolikrát lidi říkají, že je lepší, než nakoupit na Simplecoinu, nakoupit třeba na Bitfinexu, protože Simplecoin má 7%. Tak asi nějakou analýzu udělat. Zkusit to jinudy a spočítat si, jestli to navyšlo levnějc. No. Jo. Tak já bych se zeptal na ty rady do života, který jste nakoupil. No. Rady do života jsou takový, že člověk by měl trošku fungovat jak robot. No. Neměl by tu psychiku nechat doma. To nejhorší ta psychika, když člověk... A pak samozřejmě nesedět u toho furt. Když člověk u toho sedí, tak ono to udělá vlnku a člověk se chytá za hlavu. A pak to udělá vlnku na hru, zase to udělá vlnku. A je to takový, jednou tak a jednou tak. A pak jsem měl ještě jeden pokus, jsem dělal, kdy jsem obchodoval v obráceně, než jsem si říkal. Jo? Ale to nejde o to jenom udělat, říct, ono to bude nahoru a dá dolů. Ale vložení se dívat na ten graf hůru nohama. Takže vidíte, že to jde dolů, dáte nákup a teďka fandíte tomu, abyste měli ztrátu. Protože člověk často, právě když už na to kouká, tak udělá chybu v tom, že ono to udělá vlnku dolů a člověk to rychle uzavře tu pozici. A to udělá tu největší ztrátu, protože to uzavře něčemu někde dole a on se to pak otočí do toho obráceně. A když ty to člověk dělá obráceně a fandí tomu, aby měl největší ztrátu, tak se mu často podaří udělat s obilem zisk. Je to taková jen psychologická hra. Jo. Nevím, jestli to bude fungovat u vás, ale u mě to docela fungovalo teda. Nevím, no, tak hlavně teda jako nestrkat do toho všechny prachy. No. U těch pákových obchodů, ty jsou zrány, pokud máte malou páku, tak to celkem jde, ale pokud vám jenom nabízí páku 100krát a to je super, můžete vydělat 100krát, tak nezapomeňte, můžete taky prodělat 100krát. Čo. Takže když pak jako máte nějaký obchod, nějakou platformu, kde máte obrovskou páku, tak dávat tam ty pozice tak, aby ta páka pro vás byla menší. Třeba jako 1% účtu. Když máte páku 100 a dáte tam 1% účtu, tak máte, vlastně nemáte páku. Mojí osobní zkušeností je, že největším nepřítelem úspěchu tradera je jeho úspěch, protože hlavně začínajícího, protože s těma počátečními úspěchama mu stoupne sebevědomí a právě pak, jak říkal Ondřej, tak používá větší a větší páku, která ho pak vlastně úplně zahubí. Takže to si myslím, že jako takový nebezpečí. Mně osobně se to stalo taky, ne s Bitcoinem, ale kdysi už jako před lety, když jsem si hrál na Forexu a tak. Takže já osobně třeba Bitcoin netraduju, ale věřím mu dlouhodobě. A tak, je tady poslední dotaz, někdo měl? Ty, Honzo? Já jsem se chtěl zeptat, jestli nepoužíváš MACD indikátor. Já vždycky sleduju ty vlnky na Bitcoin, vyzdom dole pod těmi hřebínky a jsou... No, ale ty jsi odborník, tak... Ne, používám taky, ale spíš jako doplňkový indikátor, třeba když na to kouká člověk denně, nebo jako denní graf na denním timeframeu, nebo na 4-hodinovém timeframeu, na větších timeframech, kde to jako má význam, když člověk vidí, že tam jsou dva vrcholy, menší, jeden větší, druhý menší a na tom grafu je jeden větší, druhý je taky větší, ale už to nemá takovou tu sílu, tak se dá říct, že to půjde dolů. Ale nedá se říct, kdy. Je problém trefit se kdy, takže pak zase musí člověk nasadit tu jemnou jedno nakupování po těch malých, prodávání po těch malých množství, aby se trefil do toho úplného vrcholu. Jo, takže pokud je tam třeba jeden a druhý a dole je jeden a menší druhý, tak vím, aha, to půjde dolů. Většinou to jde dolů. A to používám, ale není to jenom hlavní indikátor. Tak, díky za dotazy, díky Ondrovi, díky vám, kteří jste nás sledovali přes stream. Určitě nás nezapomeňte podpořit na QR kód, který pak bude viset i v kavárně nebo ležet na baru.
Ještě nemám téma pro příští Bitcoin Meetup, takže kdyby někdo chtěl něco udělat na příští týden v úterý, má možnost mě oslovit, jinak během zítřka budu muset vytáhnout nějaké jiné vlastní téma. Děkuju vám všem, že jste přišli a těším se příští týden. Naschledanou.